Obrovská gratulace ke Děkujem. 3 bodům zvenku a z posledního podzimního zápasu. Děkuji moc. Děkujem. Můžete zhodnotit ten zápas, případně potom i celou podzimní sezónu? Tak, zápas v Bílovci byl velice složitý, těžký, protože je to soupeř, který je opravdu na vysoké fotbalové i důrazný v osobních soubojích úrovni. To znamená, že jsme byli připraveni na docela tvrdou hru a docela těžkého soupeře. Nicméně první půle za velkého boje skončila 0-0. Druhý poločas už se něco dělo, samozřejmě domácí přitlačili trošičku a snažili se urvat vítězství na sebe, což se jim v podstatě v 70. minutě po naší chybě v obraně podařilo. No ale je potřeba kluky pochválit za celý zápas, že zabojovali a nenechali se prostě utlačit, vyrovnali jsme. A následně v 86. tuším 7. minutě tam Honza Bahulík v podstatě dal rozhodující bránku a na to už domácí nestihli zareagovat, takže obrovská pochvala pro celý manšaft, tak můžeme být spokojení s tím, že i zvenku jsme vlastně dotáhli vlastně tu vítěznou sérii 4 zápasů bez porážky. A pozbírali jsme v podstatě za 4 zápasy 12 bodů, což je opravdu úctyhodné. A co se týká sezóny, samozřejmě ten druhý rok v divizi je už potom o nějakém trošičku nastavení v hlavách těch kluků a samozřejmě i realizáků a myslím si, že jsme se s tím popasovali. Nečekali jsme v podstatě ten bodový zisk 23, samozřejmě 23 bodů, samozřejmě jsme ve skrytu duše věřili, že se přes tu 20 dostaneme, ale toto si myslím, že je docela dobrý počin a můžeme být, řekl bych, spokojeni s tím, co jsme uhráli a je potřeba pracovat dál na tom, co nám nejde a zlepšovat se samozřejmě v dalších situacích, které bychom měli. Samozřejmě tam i trenér to z začátku říkal, že nám budou scházet některé neproměněné šance, což se samozřejmě potvrdilo, taky jsme tam měli i v dnešním zápase několik šancí, které jsme neproměnili a mohlo to utkání vypadat úplně jinak. Takže ta sezóna nebo půl sezóna, myslím si, jako dobře, bodově, myslím si, že i kluci už si zvykli na úplně jiný vlastně ten typ důrazu a vůbec ta hra je trošičku jiná vlastně už teďka a jsme, myslím si, konkurenceschopní vlastně v té naší skupině, takže věřím v tomu, že to bude pokračovat dál a že kluci se dobře připraví a budeme se těšit na jaře po pauze, po odpočinku, který je zasloužený, myslím, na příští sezónu, na příští půl sezónu, nebo věřím, že i naši diváci a naši podporovatelé budou zase s námi a budou nás podporovat tak jako i dnes a i celou další část v podstatě té sezóny 25-26. Děkujeme za podporu. Takže díky moc, ať se daří dál, ať si kluci pořádně odpočinou, trenéři ať si odpočinou, hlavně trenér, ať zvládne svoje zranění. Bohužel, a na jaře se všichni zase sejdeme. Budeme se těšit, díky. Pěkné svátky všem. Díky, ano.